pełna ta kupola na drugiej stronie. Tohle bylo nějak do boku toho. Bylo no. Jo, nebudem tady dát kolo, to že ne. To mělo být kolem fontány. Ne. Jo, to jsou ty tři marky. A pěkně. Uf. Já třeba netrefu, jako. Jsi serverový? Ne. Aha. Dobře, vyhráváš. Jsem líp. To docela blokuje s tím, bro. Pekáček, no. Lukáš insane. To víš, to mě učil fet. Já před ním pořád ujíždím a... Já jsem kámo opice posraná. Prý to už víme, to si říkal tolikrát na to trochu. Věřím, že bychom si ty vole s tím trefováním mohli podat ruce, jako. Kámo, to ne. Je skoro srovnáno. To ne. Já ani nevím, komu fandím, pravdě. Vždycky ta poslední rána je takový... Za nula. Critical hit, no. To je joke prostě. Hej, já... Kámo, jestli prohrám na to, že netrefuju, tak budu hodně smutný. Teď umřeš, vole. Kámo, já totiž vole vždycky, jak na mě Anderson začne mířit, tak vole moje ruka začne... Chytat epilepťák, vole. Tkej se komedianti, ty vole. To děláme schválně, víš, prodlužujeme napětí. Já jsem napětý jak trenky už dvě minuty, vole. Měl asi nevím, no. Já bych jako rád, ale tě už třeba trefil, ty vole. Pěkně. Kámo, já prostě prohrám na to, že netrefuju! To není konec, protože to je ten ebr. Dobrý, jak mě zabij. Kámo. Vlastně nebude si k tomu tato, já si budu trunovat kopulky, vole, trefovat. Anderson, nemáš 60 TPčko? Mám. Dáme 60 TPčka, dáme 60 TPčka a pečka má do kopulky? Klidně no. Hlavně aby, někdo hlídal, hlavně aby někdo hlídal, kde vyskočí ta bitva. Tak oni teďka stejně budou hrát další zápas, že jo? Ne, hrát to prv tak, no.
Ale já mám 23, 21, 5 a ty máš 23, 12, 4. To je trochu...